Takže ale vítám z dnešního videa. Dnešní video bude, že si vyrobíme takovýto fér na vlast pro panenky. Není to nic těžkého. Brát takhle. Fakt vůbec nic těžkého. Vůbec. Jenom šmek už to má. Takže ani nevím, proč to natáčím. Tak můžeme se ho třeba i nějak ozdobit. Vezmeme si nějaké staré sluchátka. Vezmeme si nůžky a nějak to odstřihneme, tak jak vám to sedí. Tak. Třeba takhle. No. Jestli ho nechcete mít třeba nějak takhle bílý, tak jenom takhle přes nevěřba. Jo, takhle ne, prostě si takhle to vezmete. Takový to stříbrné, už jsem zapomněla, jak se jmenuje. Nějak obal, nebo co. To prostě obalíte. Tak chcete mít stříbrný fén pro panenky. Nebo třeba pro to Pet Shop, když zrovna budete chtít natáčet LPS salon. No. Tak, kdybyste ho chtěli třeba stříbrný, tak by to mělo vypadat nějak takhle. Prostě obalený fén. No, protože a tady si to, musím se to měli. Prostě dělejte co já. Teď bychom si to měli správně sundat, jenom jsem vám ukázala, jak by to vypadalo. Jo, a takhle si tady to ustřihneme, toto. Takhle bychom to měli a takhle, a bychom měli jeden. A tady se celé to... Když vám to prostě nepůjde, tak si to normálně ustřihnete. Úplně lehké, taky proto tady máme ty nůžky. Vezmeme si lepidlo. Chceme mít stříbrný, že jo? Tak si to prostě ten stříbrný obal takhle polepíme. Já už jsem moc z toho nemám, takže teď jsem to roztrhla a to možná nevá. To nějak uděláme. Tak. Ještě mi tady něco kouká. Jo, takže se to ještě volepe.
takhle by to mělo vypadat. Už zalepené a taky nějak hotové. A ještě se to můžeme ozdobit třeba fixkou, nějakou, která samozřejmě jde a která jde vidět. Třeba, nevím. Třeba takhle a takhle. Nějaký detaily třeba na ten. Pokud se vám nelíbí jenom takhle, tak si to prostě nějak jak chcete vy, ne jak chci já. Třeba takhle. Takže tady mám takové čárky a takhle to modrý. Pro dnešní video tady bylo to ještě možná nic, jakože to zatím mám tyhle ty dva ty na vlasy. Tak mi to třeba napište, který je hezčí bez toho obalu nebo s obalem. Jo. A no. Nevím, co ještě vyrobit, protože mi nic nenapadá. A je to celkem zábava. Baví vás to vůbec? Jakože furt. Co vyrábění, jako jo. A nic z toho nemám, protože mi to pak všechno máme vyhází, takže no. Myslím, že nějak buď zítra asi ne, to jdu do školy, tak dneska nějak odpoledne by mohlo být vlog, neboli blog. Jo, třeba něco o mně, prostě nějaký věc. Zatímco si tady mluvíme, tak teď něco dělám spíš. A to bude asi srdíčko. No, já jsem spíš přemýšlela, že by to mohlo být polštárek. Na to si nalepím tohle, pokud to tam bude normálně držet. Už to má hodně minut, takže myslím, že to za chvíli bude končit. Protože nechci, aby se mi to teď uložilo. A nechci mít malou paměť. Takže tady máte důvod, proč nechci mít tak dlouhé video, ale už ho mám dost. Za chvíli to bude skoro 10 minut. Teď je 9:23. No teď. A takovýhle ještě polštár. Ahoj.